na 4 struny basové Luděk Adámek! Díky! Náš plzeňský drobeček, plzeňský dřevorubec, rady Radek Hrocí. A tohle to je Pavel Kuze Rejč. Díky vás! Takže vojáci a vojandy, protože tady jsme fakt pomalu už ve válce, jako. Tato pauza je plánovaná a teď se bude představovat ten nejdůležitější, bez kterého bychom ani nemuseli jezdit. Nebudete tomu věřit, křížek to nebude, ale budete to vy, protože bez vás by to bylo fakt opravdu špatně. Takže díky, že jste vydrželi, že jste nás tady nenechali o samotě. Díky moc. Díky moc. Šla tam a já ji čekám, ona ví, jak jsem jí prosil, já prosil, do poslední chvíl ty musíš žít. Vždy to slunce svítí jen pro nás, ty musíš žít. Prosím tě, zůstaň, ve sebí sám, jen její láska. Jaký černý je teď můj den, jaký černý je teď můj sen, noc mě straší, den mi měří. Odešla tam a já ji čekám, ona ví, jak jsem jí prosil, já prosil, do poslední chvíl, ty musíš žít. Yeah.
černý, je teď můj sen, noc mě straší, den vyděsí. Odešla tam a já ji čekám, ona ví, jak jsem jí prosil, oh baby, do poslední chvil ty musíš žít. Slunce svítí jen pro nás, ty musíš žít. Prosím ty zůstaň, nechci víc nám, jen její láska tu zůstala. Jen její láska tu zůstala. Jen její láska tu zůstala. Zkuste to s náma do poslední chvíl. Úžasný. Úžasný.